informace o tom, že je prověřuje správce daně nebo policisté. Za poskytnutí informací měl zmíněný muž dostat úplatek ve formě osobního vozu. S Katkou zamíříme do Havířova. Krajská nemocnice v Havířově na Karvinsku po 13 letech tak může být například opět v provozu bazén, kde lze provádět i skupinové terapie a cvičení. Rehabilitace v nemocnici v Havířově se také velmi významně posunou v moderních trendech. Procedury budou probíhat pomocí virtuální reality, robotiky nebo umělé inteligence. Katka Říhová, Evropa 2. Do Saúdské Arábie už dorazilo ze zahraničí přes 1,5 milionu lidí na pouť do Mekky. Ta začne 14. června a místní úřady očekávají, že na ně dorazí více muslimských poutníků než loni, kdy to bylo přes 1,8 milionu. Informovala o tom dnes agentura AP. Kromě cizinců se poutě do Mekky účastní i 100 tisíce místních. Pokud jste na cestách, opatrně na dálnici D2 na trase Lanžhot Brno na 57. kilometru je hlášeno odstavené vozidlo. Ve Znojmě v Evropské se srazily dva vozy a nehodu hlásí Česká Lípia v Mikovcově ulici. Evropa. Tolik ode mě, 2:15 jste s Evropou 2 a právě teď startuje odpolední show s Tomášem Mazurkou. Dneska obsoutěžíme k smrti. No a taky bude kvíz, vyklepně zástěnu. Dneska toho bude hodně, tak si užijte odpolední show s námi. Evropa 2. Mám pocit 2 roky. Každou středu právě tento kvíz probíhá, kdy mě vyklepáváte. Párkrát se mi podařilo a jsem na to patřičně hrdý uspět na první pozici a tím pádem vyklepnout všechny vás ostatní. V poslední době se mi první místo, paco hůř, první 50, možná i paco hůř, první 100 vyhýbá. No tak minule 194. místo. No, máme kam se posouvat, Tomáši, ale tak já vůbec nemůžu machrovat. Extra dnešní téma je velice vzdálené, takže jsem ráda, že je to opět tvůj kvíz. Jak dobře znáš nebo znáte slavné detektivy a detektivky? Tak tvůj kvíz, tak každý zná asi pár detektivů a detektivek. No ale jde tady o tvůj úspěch, ty musíš uspět, Tomáši. Kteří jsou světově proslulí, jejich pár, co si budeme povídat, ale před námi je 10 soutěžních otázek. Kdybych měl vyjmenovat 10 detektivů, asi bych je dal dohromady. Tak povídej. No tak teďka nebudu povídat. Teď se nebudu jako dělat školáckou chybu, že tady budu vyjmenovat detektivy před soutěží. No. No dobře, no. Tak každopádně v 15:30, jako vždycky začínáme na Evropa2.cz, se můžete přihlásit do kvízu. Proto zní hrozně jako sofistikovaně přihlásit. Zabere vám to asi 3 vteřiny, stačí tam zadat nickname a hrajete s náma. Ano. Kdo nemůže hrát s náma, o toho jsem tu. Já budu číst všech 10 soutěžních otázek, abyste si to zkusili, alespoň ve svých hlavách. Tak, jak říkala Zorka, přesně 15:30 startuje dnešní kvíz a bude silně detektivní. Těším se na to. Evropa 2. Pojď s Evropou 2 na Miraj a užij si všechny jejich hity pěkně naživo.